večer, dámy a pánové. Děkuji, uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Samozřejmě, nevím jak vy, ale nemůžu přehlídnout výsledek voleb našich slovenských bratrů a sester. Žádná sláva tedy. Ale na druhou stranu, aby jsme se zase jaksi netvářili, že nevíme, o co jde, je pravda, že u nich teda získali velmi úspěšný výsledek v posledních volbách. Extremisti, neonacisti. U nás extremisti v podobě komunistů už jsou 15 let a už jsme si tak na ně zvykli, že za extremisty ani nepovažujeme, takže zase bychom se netvářili, děje se to i v Rakousku a i ve Francii. Ale není to nic dobrýho, na druhou stranu je pravda, že to je asi výraz doby a bude teď záležet na všech lidech, na všech občanech, jak se s tím vypořádají, jinak se vypořádá extremismus s námi. No ale abych tady nestrašil, mám dobrou zprávu, kterou jsem se dočet teď, než jsem sem šel. Prosím vás, v Praze chytli jednoho z nejhledanějších zločinců v Evropě. Shodou okolností je to člověk, který je odsouzený na Slovensku na 23 let. Slovensko hledalo 6 let. On se skrýval 6 let v Praze. A abych vás uklidnil, pracoval u bezpečnostní agentury. A ve volném čase prodával drogy. No ale dneska ho zašeli, takže můžeme žít naplno.